Vážení soutěžící, pro vaši informaci, než se Vlkaneč Ačko připraví k soutěži, bych vám křičel tak družstva, jak půjdou po sobě, protože nebylo vylosováno číslo 1 a 2, takže Vlkaneč Ačko je jako první, po nich se připraví Březí, Kozohlody, Zbíšov, Vlkaneč Bčko, Šebestejnice a Přibyslavice, naposledy Kluský Chválovice. Pojď, papír mám! Hej! Co? Jsme tří na to. Pro informaci, bude se soutěžit o cenný ten pohár, putovní pohár okrsku číslo 8, který věnovali obecní úřady v obvodu okrsku číslo 8. Druhá cena jsou tekutiny na osvěžení a třetí cena je kousek salámu. Thank you.
Šipička se vloudí, ale to nic není, to na pravě je a jejich čas může být ještě dobrý. Ačko skončilo svoji soutěžní ukázku, žádáme družstvo Březí, aby se připravilo. Jinak Vlkaneč má v záloze, ještě jak jsem říkal, družstvo Bčko, a jak je zvykem u hasičů, dává se to druhý, družstvo lepší vždycky až potom nakonec. Tak výsledný čas z Vlkanče Ačka 69. Výsledný čas 69. Je to dobrý? Paráda. Paráda. Paráda, vy? Neberš je tak do ptákoviny. Já jsem si vzal všem, protože jsem do těch posunul. Někdy stává v zápalu boje, že to zrovna nechytne, jak je potřeba, ale je
chválihodný, že mladí se začínají zapojovat do práce, že mají chuť v té hasičské práci něco udělat. Je to mladý družstvo, který soutěží vlastně na takovýmhle cvičení prvně, takže nějaké ty chyby, které budou mít, se jim musí prominout, ale jinak rozbíhají se pěkně a ten, co táhne rozdělovač, tak ten teda má sílu. Rozběhnutý mladý, opravdu se pěkně rozeběhli a vážně dodávka vody. Zkušenost mladíků. Nastříkáno. Nyní připraví se družstvo z Kozohlod. Družstvo z Kozohlod, jenom pro poznámku, loňský vítěz poháru z Vlkanče. Čas je 1:45. Velmi dobrý čas na to, že měli velkou závadu dodávce na ten jeden terč, tak opravdu, a na to, že jsou to teda hoši mladí, výkon dobrý. Thank you.
dopadu. Po něm pak bude následovat Rustav ze Zbíšova. Připravovat družstvo ze Zbíšova.